Tomáš Sedláček je český ekonom, vysokoškolský pedagog. Ve svých 24 letech se stal poradcem prezidenta Václava Havla, potom také poradcem ministra financí. Velkou popularitu si získal díky své knize Ekonomie dobra a zla, která byla přeložena do 21 světových jazyků a získala celou řadu mezinárodních ocenění. V roce 19 eh, pardon, 2015 a 2016 byl Tomáš zařazen mezi 100 nejvlivnějších globálních myslitelů. Nyní působí jako makroekonomický ekonomický strateg pro ČSOB. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Doufám, že jsem řekla všechno správně. Řekla jste to krásně, řekla jste nám ty hezké věci, to je od vás milý. No těch je tam samozřejmě na Wikipedii a různých jiných věcí mnohem víc, ale to bychom tady byli hodně dlouho. A protože si chci s vámi povídat pochopitelně hlavně o současné situaci, která nás všechny překvapila, tak nějak zarazila, tak by jsme si vzali čas. Tak se vás chci hned na začátku zeptat. Zastavil se čas, to se mnou souhlasíte, absolutně. ano, ano. ano. Co budeme dělat? <laughs> musíme se zmrazit, musíme se hibernovat, zdá se mi. E, ono to zastavování času, když se to řekla takhle, takhle hezky, pregnantně, tak to je něco, co se e, děje nebo dělo v starověkém římu, Římě. Mm -hmm. Tam totiž, jak známo, měli jenom 10 měsíců v roce a ty zbývající dva prostě nepočítali, prostě jako nebyly. 61 dní každý rok nebylo. Mm -hmm. Prostě. Jste jak nebylo? Nebylo, prostě nemělo, ani, ani, to neměli ty dny, ani ty měsíce neměly jména. Prostě se všichni zalezli, si to tak představuju. Zazimovali se. Zazimovali se a konec konců i to české, březen, zakamna v vlezem, duben, ještě tam budem, až přijde maj, vylezem v háj, prosím pěkně, to má ještě třetí takovouhle, Takovýhle veršík a to já z toho vyvozuju z pranostiky možná délku trvání karantény. Vy jste včera v televizi u Václava Moravce řekl, že nemusíme posilovat ekonomiku. Co to znamená? Co si pod tím já jako člověk, který vůbec ekonomice nerozumí, mám představit? No, jakoby nes, nesmíme. Nebo to, nesmíme. Já, co jsem tím myslel, že to zadání vždycky nás jako ekonomy a ekonomky trénují, vždycky, jako, aby růst byl rychlejší, aby se pumpovala energie do ekonomiky, ať už je to formou levných peněz, to znamená nízkých úroků, anebo deficitního financování. Prostě ekonom se cítí jako voda v rybě, teda ryba ve vodě, když, když má za úkol pozbuzovat ekonomiku. To jakoby umíme na to, vyšlo tisíce Studií. No, ale teď je to zadání úplně naopak. My vlastně tu ekonomiku musíme zazimovat, my, my musíme uložit, nebo no, vlastně uložit k zimnímu spánku. Jedna moderátorka to vystihla celkem hezky, když se mě ptala, jestli teda, jako jestli mu, teď ekonomika pojede na neutrál. Já si mm -hmm. myslím, že to přednání k tomu neutrálu je hezký. Jo? Motor musí jet, ale auto se nesmí hejbat. No a to znamená, že potom zase zařadíme někdy? až to, z toho kopce dojedeme do nějakou rovinku. To znamená, že, to znamená, že zařadíme, ale teď je potřeba, teď je pot, tak je, taky potřeba vymyslet nějakou si exit strategii, to znamená, jak, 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 vrátit věci do normálu, ale to umíme víceméně. Co neumíme je, je, je vlastně zastavit neumíme to ani v životě, zdá se mi, neumíme to ani, ani třeba na kole, jestli se všimla, hmm. tak na kole se hrozně blbě stojí na místě. Jo. <laughs> tak tam nohu dolů. No Aha. jo, no, ale jo, to už je minus bod. <laughs> jo, jo, když, to, když, to, chůze zastavit jde, jo, prostě když stojíte, tak jste stabilnější, než když třeba běžíte, když to na kole je to naopak, čím rychlejší na tom kole jedete, tak tím jste vlastně stabilnější a čím nižší rychlost, tím hůř se vám na tom kole udržuje. No a teď musíme, teď musíme zařídit, aby ty části ekonomiky, které potřebují rychlost k tomu, aby byly stabilní, tak aby, aby nám neskolabovaly. Takže my teď vlastně musíme a dělají to teda mimochodem všude na světě, jak v americké Americe, ve Spojených státech amerických, si představte, že nejpravicovější prezident ještě americký americká americké pravicový nejlevicovější nej americká levice, je furt vhodně pravicovější než evropská pravice. Tam, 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 tam je to úplně celý posunutý. Ještě máte republikány, kteří jsou jakoby že, to, to pravá nebo to pravicová část politického spektra. A ještě k tomu máte Trumpa, který je příliš pravicový i, i na tu republikánskou stranu. A přesto teď vlastně zase k nejhlubší, zdaleka nejhlubší sekeru v dějinách Spojených států americký a do jistý míry, kdybych to chtěl být trošku protivnej, tak bych řekl, že na měsíc, na dva se z Ameriky stane komunismus, protože prostě každý dostane, i když nepracuje, tak dostane náhradu 100% mzdy. Tuším, že to dokonce není ani zastropováno, a ten balíček, který si američané schválili minulý týden v tom rekordním, v té rekordní rychlosti a taky pozoruhodný bylo, že se na tom shodli jak demokrati, tak republikáni, 100% přítomných hlasovalo pro, což je taky teda bezprecedentní a velikost toho balíčku, pokud bude aktualizován a využit úplně, to znamená 6 bilionů amerických dolarů, tak to se rovná 25 násobku českého HDP, jenom pro představu. Mm -hmm. No, tak teď jsme se dostali do USA <laughs> a za chvilinku se dostaneme zase zpátky k nám do Čech. Děkuji moc krát. Já jsem se chtěla jenom zeptat. Po revoluci se říkalo, že budeme utahovat opasky. Čeká nás to znovu? Nebo. Utahovali jsme je vůbec tehdy? Uh, jo, trošku došlo k propadu bohatství na začátku těch 90. let, ale to se tenkrát, to se tenkrát obecně čekalo, to říkal i, i Václav Klaus, uh -huh. tenkrát jako, jako minister financí. Uh, ono totiž to vyjadřuje celkem zajímavý, archetyp, mytologický, že předtím, vlastně, když chcete do toho stupně. Se dostat na vyšší stupeň uh -huh. uh, řádu, řekněme, řekněme, že uklízíte pokoj. Tady je takový bordel, polobordel, a tady je uklízený pokoj. Uh -huh. Tak ta cesta nevede takhle, nikdy, ale vede takhle. Jako spodem, aby tam nebyla to, znamená, to popisala, kdyby přestala, tím, u, Kdybyste přestala uklízet uprostřed uklízení, tak v tom pokoji je větší nepořádek než na jeho začátku, jo, protože tam to aspoň nějak dávalo smysl. To samé vlastně znáte z českých pohádek, že když chcete obživit nějakou mrtvolu, tak ji nejdřív musíte polít studenou, a teda studenou, mrtvou vodou a až potom, až potom teprve živou vodou. A možná se něco takového. Stalo i během povodní, kdy Karlín byla taková hmm. zvláštní čtvrtka, v nikdo skoro vůbec nechodil. Pak dostala takovou tragickou ránu, ty povodně, no a teď je z toho opravdu čtvrt, na kterou člověk může být. být hrdej, proč to říkám, je, že moje naděje je, že i z tohoto největšího, naprosto bezprecedentního, to se nikdy v životě této planety nestalo. Hmm aby se celý svět zastavil takhle najednou. Já jsem o tom včera vlastně mluvil trošku i u toho, mm -hmm. u toho Václava Moravce, že jak mnoho lidí trpí, takový ten fear of missing out, jo? že o něco přicházejí, že se něco děje, u čeho nejsou, tak teď není způsob, jak tomu, z tomu mrtvu utíct. Nemůžete vode hmm. do Brna, nebo hmm. do Liberce, nebo do Bratislavy, nebo, Někam za hranice, nebo třeba. Mnichov, nebo Amsterdam, <laughs> nebo New York, nebo Sydney, nebo Delhi. Hmm. Všude Všude, nikde si nedáte uh, čepovaný pivo. A naučí nás tady ta situace šetřit, nebo má vůbec smysl jako šetřit, co kdyby to náhodou za pět let přišlo znova, budeme tedy se uskromníme a tím pádem ale zase ta ekonomika nebude asi úplně dobře fungovat, ne? No. Um, to je věc, se kterou se ještě žádný ekonom, ani ekonomka, ani ekonomika nikdy nesetkali. Nikdy, není jediný paper, o kterém vím, který by řešil <laughs> něco, něco takového. Takže my jsme z toho, tady je taky mimochodem hrozně hezký vidět, jestli můžu takový smírčí ton. V té rozhádané společnosti taky si všimněte. Jste mě se mě ptala, jestli z toho zejdeme lepší a jestli to přežije ekonomika. Ekonomika to přežije, protože není živá, takže ta přežije všechno. Ekonomika přežila Černý mor, přežila druhou světovou válku. Nějakou ekonomiku jsme měli i v době kamené. Ta ekonomika se prostě přizpůsobuje, přizpůsobuje nám. Ale nějak budeme nějakou delší dobu jako dole na dně. Špatně se budeme mít? No... Já teď jako cílem té vlády, v tom nevědomí, co s tím dělat. A jenom jsem chtěl říct, že jsme se mýlili všichni úplně stejně. Jo. Tuhle tu situaci mm -hmm. podcenil, podcenili intelektuálové, ekonomové, podcenila je česká vláda, podcenili náš prezident, podcenili jsem já. Já jsem mm -hmm. si z toho ještě dělal před třemi čtyřmi týdny srandu. Je neskutečný, jak, jako kolik energie sjednocení je v tom, jak jsme se všichni, ale všichni totálně, totálně mýlili. Takže teď, co by mělo dělat je, jakoby tu ekonomiku dát do toho neutrálu, to znamená v ideálním stavu to, co se děje v, v jiných zemích, uklidnit lidi, kteří by mohli přijít z titulu, tedy zejména těch opatření kolem, kolem koronaviru o práci. A vlastně nikoho nevyhazujte, ne, nedělejte žádný zásadní razantní kroky, jenom zkuste zastavit čas a jakoby se uvést do nějakého takového sporo režimu nebo do režimu spánku, jak známe z počítačů, že všechno je připravené, ale teď je to daný nám model, kdy, kdy to konzumuje málo baterky. Mm -hmm. takže budeme, budeme teď se snažit udělat to, že ta ekonomika si prosedne, prosedne si vohodně o, o mm -hmm. a teď jde o to, aby si prosedla všude jakoby stejně, aby to neodnesla jedna část společnosti na úkor, na úkor druhý, takže se teď vlastně bude mezi ekonomama řešit, jak prostě prosednout ekonomiku až o pětinu a do jistý míry by se dalo říct, že tady, že i Amerika má na ten měsíc dva takový vlastně centrální plánování, trošku řečeno, kdyby Trump chtěl, tak může říkat, co má kdo vyrábět, on to zatím moc nepoužívá, ale mohl by. No a za druhý prostě se budou rozdávat peníze lidem do kapsy jenom kvůli tomu, že že jsou, to je, to je, to je něco neuvěřitelného. A, ne, a není to špatně, navíc je to dobře. <laughs> <laughs> Říká náš dnešní host ekonom Tomáš Sedláček. S ekonomem Tomášem Sedláčkem e, si povídáme o ekonomické situaci v této republice samozřejmě, která nás všechny hrozně zajímá a trápí, protože někdo má třeba takovou nějakou lehkou rezervu, ale někdo ji opravdu nemá. Je tady tedy stát, který se o nás postará, vidíme v televizi, že se snaží, že ano? Určitě <clears throat> A, v, a všichni s tím navíc budou souhlasit, je, je, je vlastně neskutečně jak ta reakce těch zemí je, je podobná. To se takový příběh, který by zažila celá planeta najednou, není. Jo, I světová válka probíhala různě, na některých částech planety byl klid. Je to poprvé, co jsme se takhle synchronizovali, jak tedy s tou nemocí, tak s těmi opatřeními, tak i s těmi ekonomickými způsoby, jak tu situaci trošičku jakoby nadlehčit. Možná naposledy se to stalo, to je poslední věc, co mají všechny kultury zaznamenaný, a to je potopa velká, jo, to je zajímavé, to, co znáte z Bible, tak to taky najdete v babylonských, dokonce i v astéckých mytologiích a snad i eskimáci mají svůj příběh o potopě. Ale od té doby si každá kultura, každý jazyk, každá, každý stát, každá politika dělali víceméně to samý. ne teda každý to svoje. Mm -hmm. A až teď děláme všichni to samé. To znamená, že ty státy se určitě jakým způsobem postarají. Už jsem říkal, že některé země dokonce nahrazují přes 100 jo, v momentě, kdy, kdy, má, kdy, pracujete třeba v pohostinství a máte 15 nezaměstnanců, jo, to 15 lidí, který jako byste chtěli zaměstnat, ale nemáte čím, tak místo toho, aby, aby je dotyčný vyhazoval, protože my chceme být připraveni na to, až to za dva, za nějakou dobu skončí, to nevím, tak no. aby to, mohlo, aby to mohlo zase naběhnout. Vlastně nikdo nechce, aby si, aby všichni číšníci si hledali jinou práci a pak za, dva, za tři měsíce se zase vraceli na zpátek. To prostě nemůžeme po nikom chtít. Takže tam, tam, zda by se měla, dle mého soudu, nahradit do výše nějakých něco mezi 60 a 80 No a má na to ten stát přece jenom, přece nemůže stát takhle to, zabezpečit všechny. Stát na to může. My jsme tak bohatá ekonomika, uh -huh. že si to můžeme dovolit můžeme počítat spolu, udělat takovou velice jednoduchou, chcete si si udělat chci, takovou jednoduchou to analýzu. Ano, ano. Tak, jo, tak dáme si úplně jednoduchý příklad, takhle to vysvětlu svému 12 let, 13 letému, pardon, ten synovi. Svěstavte si, že by se jeden měsíc v té dané ekonomice, třeba v České republice, vůbec nic, uh, jo, všichni by spaly. Neutáhl by se jediný šroub, nenapsal by se jediný článek, nevzítlo by jediný letadlo, ne, by jediný, jediný rozhovor, nic by se mm -hmm. prostě nestalo. To znamená, že by no se celý a... měsíc udělala úplná nula. Tak kolik, kolik, procent roku to je? Nebo jaký zlomek roku je jeden měsíc? To nevím, já jsem měla matematiku na poslední v osmi třídě. No tak kolik je měsíců v roce? 12. No a jeden měsíc 12 je jedna. 12. Jedna no. to je 8%. Jo, takže kdybychom extrémně, opravdu, ten, a což se neděje, jo, v plno, ta naše ekonomika už je třeba 60-70% ve službách a ty služby můžou fungovat jakž tak e, díky internetu. Jo, to je taky takový hmm. trošku štěstí lomeno zázrak, že si naše planeta zhruba před nějakými 15 lety postavila internet a dneska na něm už můžeme vlastně podnikat a tohle to bychom konec konců taky mohli dělat z domova, kdyby na to přišlo, asi by ta kvalita nebyla úplně taková dostatečná, ale možná by si toho taky hodně diváků nevšimlo. Takže 8% HDP, to znamená 8% toho, co se za celý rok vyrobí, Bo to bychom přišli. Což není, sama cítíte, žádná tragédie. My máme zadlužení státu 30 HDP, to znamená, náš státní, veřejný, společný dluh je, je zhruba třetina toho, co za celý rok vyděláme. Což je zlatý, protože drtivá většina západních zemí to mají třeba třikrát. Trojnásobně, třikrát um, vyšší, dvakrát až třikrát vyšší než my. 60, 70, 80. Amerika má přes 100%, Japonsko má ještě mnohem, mnohem víc. Mm -hmm. uh, takže Česká republika si může dovolit z těch 30% zadlužení vzrůst na 38% zadlužení. Můžeme si klidně dovolit i, uh, i ještě jednou těch 8% a ještě jednou. Takže, no ale furt budeme tedy v dluhu. Furt budeme, dlu, furt budeme v dluhu. V ekonomii platí taková věc, že že ten průšvih my umíme jakoby roztáhnout do budoucnosti. Jo, to znamená, já si vlastně teď vemu energie z budoucnosti. Dám To, to, to je půjčka. Jo, půjčka. No. znamená, ono to vypadá, když já si půjčím třeba v bance, řekněme, že si půjčím milion korun, tak to vypadá, že si půjčím od banky. No. Ale já si ve skutečnosti půjčím sám od sebe. Až mi bude 60, jo? Až, ten, až ty peníze budu muset splatit té no. bance, tak vlastně ta banka díky úrokové sazbě, to je takový zázrak, kterou, který nechápal už Aristoteles a do dneška vlastně těžko říct, co ta úroková sazba je za magický komponent, ale umí posouvat peníze v čase. Takže my díky úrokové sazbě jsme schopni si vzít svoje vlastní peníze, až mi bude 60, ten milion, mm -hmm. a dát mi ho jakoby teď, když je mi 40 plus DPH. Jo? A tohle co se musí udělat i v té ekonomice. My ten průšvih musíme roztáhnout do budoucnosti na celou společnost, ne aby to odnesli, řekněme, číšníci jenom nebo, hmm. nebo tak káže. ale aby to nesla společně celá společnost. On ten stát je takový velký crowdfunding, nedobrovolný, když to je teď moderní slovo mezi hipstrama a mezi, mezi mladejma. Crowdfunding je vlastně povinný crowdfunding, to je stát a ten musí zajistit, aby tu váhu nesli všichni spolu a pokud ji nejsme schopni níst teď, tak si na ní půjčíme a trošičku si tu budoucnost, ty budoucí příjmy vytáhneme z budoucnosti a pak je bude muset splatit, ale to už se, s tím už umíme pracovat jako ekonomé. No tak ale to byla optimistická slova, pana ekonoma. Tomáře, já, když dáš, nemůžu pozbuzovat ekonomiku, tak jsem se rozhodl, že budu pozbuzovat, <laughs> <Pozuvat>. aspoň ducha. <laughs> tak to je skvělý. Tomáši, říká se, že v krizi je nejlepší nakupovat byty, zlato, dolary. Je to tak? Máme teď teda, pokud někdo ty peníze teď má, má nějakou takovou rezervu velikou, tak má něco takového udělat? Hele, já nejsem moc investiční poradní a já to jakoby neumím uh, lidem takhle intimně vlastně radit do života, ono to ani moc nejde. No, ale takhle, říkáte, jako vlastně tady v těch chvílích ty, ty ceny jako klesají, ne? Vždycky to tak bývá. Ano, ale můžou klesat ještě hlouběji, ale jako z dlouhého, <laughs> z dlouhého. Ono totiž vždycky jako zpětně to vypadá hrozně jednoduše. No? Zpětně to vysvětlí každej. No? To je vlastně nekonečné množství teorií, které vysvětlí jakýkoliv jev. Zpětně. Mm -hmm. Ale aby vám někdo byl schopný přesně říct, jak to bude, tak to je jako vlastně, kdybyste po mně chtěla vědět, jaký kuň vyhraje v sásk, v dostizích. Jo? No, tak... Kdybychom věděli, který kuň vyhraje v dostizích, tak by přestalo dávat smysl na ně sázet. Že jo? Ale tak A mož... trošku se to ví, který je dobrý. No jasně, dobrý. ale, ale ta, ta, ta kvalita toho koně je zároveň vyvážená tím poměrem sáskovým, který, který dostanete. Takže, takže takhle podobně to funguje u těch akcí a konec konců i u koruny. Nicméně, ano, pochopitelně pravda je, že něco bude levné. Když jsou, když jdou ceny dolů, tak je, tak je dobré. Takhle vlastně funguje i ten, takhle, ten hospodářský cyklus v tom smyslu, že uh, jo, ty ceny začnou padat. No, teď je to třeba hezky vidět v Praze a v jiných městech na nájemným, jak úplně skolaboval Airbnb a vlastně yes. i hoteliérství, mm. a, a, a vůbec stěhování. My jsme teď přikovaní na místě. My se nesmíme hejbat, na to stěhovat, jo. Mm. Na to, že je na, na to, že je na e, takhle takhle nebyly za, hranice zavřený ani za komunismu, ani zdaleka. Jo. Tam přece furt ještě byly nějaký ty výjezdové doložky, co si vzpomínám. <laughs> ale tady máme vidinu, že to za chvilku skončí. jo, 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 jo. A, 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 tu karénu, na karanténu si nenechme pro prsty. Já vím, že to je pro mnoho lidí, nebo možná pro většinu z nás, hrozně nepříjemná, nečekaná situace, kdy jsme vykolejení z naší běžné rutiny, ale vemte si to tak, že se vám to v životě už něco Podobného, podobného nestane. V životě nebudete mít tolik času na rodinu a na všechny ty knížky, co jste si koupili a nestihli přečíst. Ale to jsme odběhli hodně daleko od té investiční rady, takže pokud někdo má pocit, že by chtěl investovat, tak ať se poradí s několika investičními bankéři, odborníky na to téma, ať si najde lidi, kterým, kterým věří, ať si začne nastudovávat články, trošku sledovat. Jakým způsobem, jakým způsobem se chovají ostatní. Vím, že jsou i nějaké internetové aplikace, teda aplikace na mobilní telefon, kde vlastně můžete kopírovat chování nějakého člověka, který je vám důvěryhodný nebo sympatický. Budete vyhrávat s ním a ztrácet s ním. To je možná strategie pro začátečníky, který se necítí tak, ať to udělají takhle. Ale uh, ta, ta doba je turbulentní a dá se, jako na každé turbulenci, pochopitelně i uprostřední vydělat. No, tak tomu říkám další optimistická slova. Já, <laughs> já jsem Tomáš rozený optimista. <laughs> Tomáši, vy jste měl v tuto chvíli dělat takové workshopy kreativního myšlení, které byly zrušeny pochopitelně, ale možná se přesunuli na nějaký takový skypeový systém? No, já jsem no. se uvědomil, že vůbec kdo mé práce je právě ve všem tom, co bylo zakázáno. Přednášky pro vysoké školy, debaty, různý cestování po světě, konference, tak to všechno lehlo popelem asi během dvou dnů. Já jsem měl být na cestě do Ameriky, kde jsem dostal takový hrozně hezký grant od jedné univerzity na dopsání knížky spolu s takovým podpůrným týmem intelektuálů, kteří vás každý týden kontrolují a radí a, a pomáhají. No tak to teď budu muset oželet. Na to jsem se celkem těšil. I když jsem tak... Ale počkejte, vy se, se ptala... Konf no, a na tady to v, Čechách, v Čechách, pro české, české podnikatele, podnikatelky, lidé ve vizionářských, na vizionářských pozicích, ale i pro studenty a pro, pro neziskové, prostě pro všechny možný hloubaví eh, hloubavý lidi. Mám v rámci ELI kurs, eh, kurz, který už asi několik, tři, čtyři roky jedu a hrozně mě baví. Jmenuje se kreativní myšlení. Mohl by se mohl jmenovat jenom myšlení, protože kreativní myšlení, to je tak trošku redundance. A hezky to zní. A líp to zní. No, no. Myšlení je takové, kdo by šel na kurz myšlení, to je takový prostě no, divný. Jo. Takže tam, kreativní myšlení. Kreativní, no. a, a mě tam zajímalo právě, nebo zaujalo, že byste tam měli probírat také, jak prosazovat myšlenky a nápady před oponenty, což mě zaujalo hlavně například v domácnosti, kdy jsme teď všichni zavření. No, my, <laughs> jsme, my jsme právě předělali, on to vždycky byly takové intimní kurzy, řekněme, pro 16 lidí, a tam, tam jsme si navzájem. V starozákonní knize biblické přísloví je napsáno, že železo ostří železo, jo, takže tam se prostě hádáme do krve a, a já se zkouším tam do nich během těch 6 hodin nalít všechno, co jsem se v životě naučil. Jo, jak se dívat na problémy úplně z opačného pohledu. Jo, včera jsem byl u toho Moravce a tam tam bylo téma uh, nebát se nemoci. Hmm. A tak třeba to, co já učím ty své studenty a posluchače, je dát si to na ruby, jestli to taky není zajímavý. No a tam z toho vyjde nebát se moci, moci jo? což ale možná my se bojíme moci víc, než se bojíme nemoci. My vlastně nechceme být ani nemocný, ale ani nechceme být zase moc mocný, a ten, kdo je mocný, tak ten se musí sám sebe jakýmsi způsobem omezovat. To je taky v Bibli, když už jsme se tady takhle rozcitovali, mm -hmm. že muž, který dokáže ovládnout sám sebe, je mocnější než dobyvatel měst. Jo, ten největší nepřítel, ten strach, nepochází z vnějšku, ale, ale zevnitř. Takže. Um, ale uh, máte vlastně své oponenty docela rád. Já si právě myslím, že smysl těch oponentů je ukázat vám vaší chybu, protože to je to nejlepší, co vám, vám vás, váš přítel nebo nepřítel může udělat a třeba u tady toho, co jste říkala, tak tam já používal svoji oblíbenou metodu, protože vaším cílem není jakoby, úplně toho druhého zničit nebo ho převálcovat. Ne, jako ale dojít. ho o mé pravdě, nebo dojít o mým to, No a nebo nechat přesvědčit jo, Prostě najít nejlepší řešení pro vás, pro všechny. Vlastně uměle toho svého kamaráda, když si chcete koupit počítač a rozhodnete se pro nějakou značku, tak taky si přece najdete ze svého okolí někoho, koho poprosíte, jestli to náhodou není pěkná blbost, jestli by vám nemohl zahrát no. takovýho ďáblova advokáta. Nebudete se bavit jenom, který vám řeknou, že to je úplně nejlepší věc, ne. co jste chtěli udělat. Jo. Když se to pak člověk koupí, tak pak už čekám, <laughs> že mu to všichni pochválí. Jo. Ale předtím. Takže smích je moje metoda, kterou já používám celkem často a no třeba vtip, zaprý je, to, zaprý je to zábavný, ale já to nedělám kvůli tomu, že to je zábavný, ale protože si to lidi pak líp zapamatujou, když dáte něco do vtipu nebo no prostě a, a tak je to informace bytě nepříjemná, vemou vlastně hezky v momentě, kdy a, te, a ty vtipy vlastně jsou většinou o něčem nepříjemným. Jo, e, teď máme jeden takový krátký, jak přijde pán do provaznictví a řekne, že chce pro vás. A ten prodejce se ho ptá, uh, chcete to zabalit? A on řekne, přesně jste to řekl. A, a, <laughs> jo, a jo, jo. Většina vtipů jsou vlastně dost jo, smutný, když to vemete kolem a kolem, tak ten vtip jako, není moc hezký. Ale když se někdo zasměje, tak to znamená, nebo to, co v naší hlavě dělá ten pocit toho vtipu, je, že se nám najednou změní e, rámec středění, ne? uvažování. Nebo... Přesně mm -hmm. na frame of reference se tomu říká v angličtině. Že najednou člověk, jo, ten celý vtip je o tom, že ten pro vás, že ho chce zabalit, jakoby ano. do obalu, ale dvojsmysl toho slova je zabalit taky jako, že člověk už nechce dál být na tomto světě. A ten vtip je v tom, že vy furt myslíte, že to je zabalit ve smyslu do obalu, mm -hmm. A pak vlastně, a to ve vás vyvolá ten smích, že se na to díváte jinak. Takže v diskuze, když budete mít doma třeba nebo mm -hmm. s někým, tak vlastně zkuste se toho druhého člověka rozesmát. Jo? Třeba říct, jo, tak to víš, to dobře, to byl, to, to bylo z toho mě, jo, ustoupit a rozesmát ho. A v momentě, kdy se ten člověk rozesmí, a to je najednou úplně hádka. Jo, takže zkuste příště, až se budete hádat, což předpokládám, že teď, když jsme tady spolu zavřený v té ponorkové nemoci, se nám možná bude hodit víc, než když jsme zaměstnaný nějakým kvaltováním, na který nám zas tak tolik nezáleží. Tak zkuste toho svého partnera během té diskuze. Mm -hmm. Rozesmát. Jasně. Já jsem se vás chtěla zeptat ještě na potápění, ale to by jsme tady byli ještě další asi. To tři se vůbec zeptejte, to by bylo tak na tři hodiny a neodtáhli byste mě od toho mikrofonu, když se někdo zeptá na potápění. Dobře, tak tak jsem... se vás zeptám, samozřejmě, jako každý na Monokolo. Přijel jste dneska na Monokolo? Přijel jsem, tamhle ho mám, klidně ho můžu i ukázat, ale ale, ale je, je tam. Já jsem si říkala, že tak vedle takových těch elektrokoloběžek a podobných různých vozítek je tohle snad nejnebezpečnější. Naopak, opravdu naopak, tady to je královna mezi vším, protože. Uh, ty koloběžky mají za prvý hrozně malinký kolečka, mm -hmm. to je na rozbití držky, takže... No úplně. A za druhý se z toho blobě padá, tady z toho, když náhodou já před sebou nic nemám, to je... To je... To je o tom, taky mohl povídat teda roky, jo, protože to je první <laughs> přístroj v dějinách lidstva, který se neřídí rukama. Já mám ruky, ruce no mám chronicky volný, jo, no, takže dobře, já ale odhočtu, kočičí, se ale v jsou kočičí hlavy, různý nástroj no to obrubníky. stačí jenom skrčit kolena, protože to má pérování přirození ve vašich kolenou, jo, to je kolik, 30 cm vidlic, z dvih vidlice, to, je, to jsou drahé vidle, 30 cm, jo, tady to máte ve stehnech a uh, už jenom to, že to řídíte vlastně, vlastníma pohybama, že se to neřídí žádným joystickem ani žádným čudlíkem, to jenom řídíte náklonem. Že když si dopředu, tak jako spadnu dopředu a jdu dopředu. Je no, to prostě normální. Já jsem spadla zázrak. i z toho Segveje, který taky říká, že jenom na Segway je nebezpečný. Segway je opravdu nebezpečný, protože na to může stoupnout každý a je Tady se to opravdu musíte chvíli naučit, takže než se člověk vůbec odváží do ulic, tak to musí hodně dobře umět, aby, aby s tím uměl manipulovat na, na vyšší úrovni. A kdo to neumí, tak se prostě i hned rozbije a rozbije si hubu sám, což na rozdíl od auta, když já udělám chybu v autě, tak ti můžu zabít lidi kolem. Tady, když udělám chybu, tak si rozbiju ústa sám sobě, což je spravedlivé. A jezdíte na tom pořád, jako i v zimě to ne? Jezdím na tom pořád, to, to jako teď se zimní mi stalo, gumy. že, jsem, gumu. že jsem si dal pivo s kamarádkou a přišel jsem tam pešky, protože jsem měl v opravě a ona mě nepoznala a když mě poznala, tak, tak vyskočila od jídla a lekla se mě, protože mě nikdy neviděla přicházet. Nikdy <laughs> mě viděla přijíždět. <laughs> to, je, to, je, to je pravda. No tak, tak ale máte samozřejmě helmu nějaký na takový ty na, na koleníky a tahle tu věc. Někde, je, někde, někde, někde všechny tyhle věci ale, mám, ano. Ale, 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 <laughs> dobře, tak jo. Tomáši, vedle sebe máte možná, nebo před sebou na stolečku, máte takovou krabičku, možná ji vám tam dali, všimli jste si ji. A v té krabičce dárek od nás pro vás. Mikrofon. Protože my jsme moc rádi, že jste před... Takže vy už jste do toho koukal. Já už koukal, jsem podváděl, jste ty na, na věci nemám moc trpělivost. My tady, když jsme tady živě, tak to pochopitelně dáváme tady přes mikrofony, přes stůl, ale tímto způsobem to tam vždycky nastražíme dopředu, abych já o tom potom jenom mluvila. A teď vy to možná nevidíte, ale teď si dal Tomáš mikrofonek stříbrný s českým granátem do klopisaka a vypadá to krásně. Takže vy k tomu všemu si můžete ještě zpívat zvesela. A budu u toho neustále nahráván. No. <laughs> Tomáš, moc vám děkujeme, mějte se krásně. Děkuji. A přeju že jste přišel. vám i posluchačům, ať jste zdraví a ať jste dobré mysli. Díky. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.